Jan Komínek. Dobrý den, čer. Tak, večer, posaďte u nás. Herec, to všichni víte, z některých momentálně seriálů, ale jeho kariéra začala mnohem dřív. To byl objev ve věku, kdy se člověk má stát objevem. To ti bylo kolik? 20? Ne, tak tady mi bylo tři roky mi byly tady, mám pocit. Ale to bylo ještě rok předtím, než jsem začal točit. A to už jsi začal dělat modela tehdy, když jsi dělal mnoha reklamách. Vlastně, takže mi byly 4 roky možná tady, no. Už. A takhle jsi natočil spoustu reklam, ale pak, když jsi dostal první roli, prý jsi nezvládal texty. Kdo to říkal? Říkal mi to pan režisér, který tě musel honit po celém ateliéru, aby se to naučil. A to už je ale hodně dávno. Teď už jsem připravený úplně dokonale. Vždycky. Ale chtěl jsem říct, že ano, to byly Horákovi a to byla nějaká moje první velká zkušenost s natáčením. To mi bylo nějakých 11 nebo 12. A vzpomínám si, že když jsem přišel na plac, tak já jsem měl před sebou jako hrozně moc textů a teď já jsem vůbec nevěděl, co s tím mám dělat, tak jsem se to učil a moc jsem se to nenaučil, takže mě pak režisér chtěl zabít, že jsem to neměl úplně dobře, no, ale postupem času jsem přišel na to, jak se to mám učit a... Já se na to můžem podívat, to textu tam má fakt hodně. Tati, já vážně něco udělal, přísahám. Kdo říká, že jsi něco udělal? Viděl jsi ty šaty? Je to tvoje nová máma. Já přísahám, byl to Vítek, přísahám. Dobře, Ondro. Co pak jste nechtěli novou maminku? Kolikrát jsme mluvili o nové rodině? Jak moc jste si ty a Kuba přáli novou mámu? Hodně. A víš, že mám Lucii rád? Moc rád? Vím. Kdo se postará o to, aby si z Lucie ve třídě už nikdo nestřílel? Já, tati. Kdo se postará o to, aby si Tereska našla nové kamarády? Je to nutný. Já, tati. A kdo dostane tímhletím do zubů, když to nedodrží? Taky já. Jako je tam hodně textu, to pojďme přiznat. Chceš se omluvit? Slyšel jsem, že když dneska vidíš někde záchodovou štětku, tak si vzpomneš tady na ten seriál. Hele, ty voli zů. Ne, pardon. Ne. Ne. Hned ne. Hned potom, potom až posléze. Tak. No, dobře. Nechápu, jak ses potom mohl dostat k těm rytířům a k princům. Jsi hrál poměrně záhy prince, že jo? No, já nevím, tyjo. Tak nejdřív byla pohádka 12 měsíčků, která vlastně, ještě předtím byly Adžije rytíři, kde jsem taky nebyl princem. A princem jsem byl až někdy v roce 2017. A no. V Prince Vincent. A tam jsem zjistil, že ty jsi hrál prince, ale pak ti nějak, to měl nějaký neblahý důsledky, když jsi musel pracovat u rodičů a tam lidi viděli prince. Jo, to bylo vtipný, ano. Protože samozřejmě práci nemám vždycky. Někdy se stane, že práci prostě nemám. Tak vždycky velice rád jdu pomoct svýmu tatínkovi, který má takovou malinkatou firmičku na výškový práci. Ano, a jednou mě vzal sebou do práce, já montérky. Myslím si, že to bylo třeba 2 měsíce, 3 měsíce po tom, co mě vidělo spoustu lidí na vánoční pohádce, právě kde jsem hrál toho prince. Tak pár měsíců na to jsem také šel s tím žebříkem do toho vnitrobloku s tím tátou v těch montérkách a stála tam v tom vnitrobloku taková nějaká slečna, vyšla z kadeřnice, kouřila cigáru, takovýhle nechty, drápy, řasy měla, odháněla hluby tím, jak nám stála, tak podělala se na mě a řekla, je, pane princ, co teda dopadl? Já jsem říkal, musím vědět, jak vypadá dělnická třída. A odkráčil jsem dál a nějak jsem to jako zvládl, díky, že jsi mi to připomněl. Ne, sranda, samozřejmě, práce se neštítím a A u tatínka pracovat musíš navíc, ano, že jo? Tak to je jasný. Musím si to vždycky odřít. Když... No, ty jsi ale užil i řadu těch kaskadérských kousků, ne? Co to bylo za film, kde jsi kolik letěl 5 metrů vzduchem? Ano, to bylo... Náročná profese, ne. Když ji máš teda. No takhle. Ano, to samozřejmě, náročný to je, samozřejmě je to práce plná nástrah, různíká, tak jako to je jako každá jiná, samozřejmě, ale kaskadéřina je u mě taková věc, že můj tatínek byl kaskadér, ale ještě vlastně po revoluci, nebo ještě těsně před revolucí, tak my jako Češi jsme známí tím, že jsme jako šikovní kaskadéři, máme tady prostě stále super kaskadéry. No a tím, že mě ty kaskadéři znali i přes mýho tatínka, protože u nich se sama znal, tak já, když jsem se dostal do situace, kdy jsem si měl vybrat, jestli za mě bude někdo padat jiný, nebo budu padat já, tak jsem
prostě si řekl, hele, chlapi, znají mýho tátu, tak já do toho musím jít taky, že? Ale ne vždycky to bylo jako... Co jsi předvedl? Tak já zase samozřejmě teď o tom úplně nechci mluvit, protože jako měl takhle. Třeba v situaci, kdy já jsem měl něco jako přelítnout, tak jsem se tam třeba jako nějak jako trošku jako rozbil, ale nebyly to úrazy, díky kterým bychom museli pozastavit natáčení, ale jako chápu, že tam ty dubléři jsou, protože to občas dopadne blbě, ale já do toho vždycky půjdu natvrdo a jsem po tátovi. Myslím, doufám, že tátu mám hrozně rád a vnímám ho jako vzora svýho a chci prostě brát. A jinak ty nejsi jako vlastně moc šikovný, alespoň co se týče rolí. Tady máme dvě takové podobné. Na to zapomeň! Nejsi táta! Ale táta říkal, že... Jak na to fungovat? Fakt. A co to tady vyvádíš? Snažil jsem se zesílit substanci, která by mohla lépe reagovat na moje šťávy v krvi. Už hlavně mlč. Co jsi měl s chemie? Samý jedničky, měl jsem vždycky. A, takže jsem chtěl říct, že... Proč by si potom dělal herectví, když jsi měl samý jedničky? Samozřejmě, no. Jenom jsem chtěl říct, že naštěstí já se nepouštím do žádných tady těch jako věcí, protože věřím tomu, že by mi to právě utrhlo pazoubry, takže toho nechám být, radši tady těch chemických věcí. Je to vždycky jenom role naštěstí. To je dobrý chemik. Je to dobrý chemik? Ví, co to je pH? 7 pH. Super. Krásný. Krásný role. No tak ale dobře, nejde ti alchymie, ale jde ti, jdou ti jiné věci. Třeba jako pohybově seš nutno říct jako... To je podle mě cestou někam, jsem asi se jenom šel projít a někdo mě také zvonil. Ano. Ano. Já jdu také pro rohlíky, protože si zatančím občas někde. Jakmile začnou karibské rytmy, tak začne tančit třeba na sněhu. Mě to nedá. Takže ano, občas já zatančím. Je to tak. A ty jsi vášnivý tanečník, a jde ti to? Tak já jsem tu barevou kulturu docela protančil i no. Takže si myslím, že se tím životem celkově tak jako protančívávám, nebo jsem jí jako protančil ten život. Mě to baví. Já mám barová hrozná... kultura se říká? Barová kultura, no tak já jsem na ty bary, nebo za tou barovou kulturu. Jsi ta generace, o který mluvila Dana, že už to má dneska těžký, já vím. My to máme hrozně těžký, no. Hlavně lidi to mají se mnou těžký, no. Když já jsem na tom baru, chtějí se mnou bavit a já furt jenom tančím. Takže to je takový, že já jsem totiž miloval swing, nebo miluju swing jako takový jako tanec, je Lindy Hop. A pro mě vlastně ta barová kultura se otevřela ve chvíli, kdy já jsem šel na nějakou jako první swingovou tančírnu a tam jsem... To se řekneš na swinger party. No. No, ale ne, šel jsem na swingovou tančírnu, ale právě tam jsem si dal pivo. Zatančil jsem si tam ten párový tanec Lindy Hop, se to tak jako nazývá. Ano. A vlastně to mi vydrželo nějakou dobu, kdy jsem třeba fakt jako 5 let tančil swing takhle a u toho jsem teda jako si dal pivo. Víš, já i zpíval ale swing. Swing jsem zpíval, měl jsem... A teď se úplně bojím, jako co tam přijde, protože... Je to teda starší záznam, musím říct. Ještě černobílej. Je dobrý. Jo, tak i jsem zpíval teda trošičku, ale bohužel se to nějak jako úplně nepovedlo v tom se udržet, protože přišel pak covid a ono, to bylo náročné zkoušení a všechno možné a vlastně já jsem zpíval takový ty písničky, co zpíval Hála, Chladil, Simonová, mě to hrozně baví, ten swing těch 60. let, ale já doufám, že se k tomu ještě někdy třeba vrátím a... Je teda pravda, že jsi asi jediný zástupce tvé generace, který má rád Simonovou s Chladilem? A je to super. Já to vůbec nespochybňuji, ale já jsem hrozně rád. Já skutečně... Neslyšel jsem nikoho, kde ročník 94, kdo by měl v pokojičku nad postelí Simonovou, ale... Při vší úctě, kdá? Chladila, já tě úplně... Nebo Simonová. Ne, ale chtěl jsem říct, že teda... Tak je to super, já si daleko radši doma pustím Chladila se Simonovou, než něco, co dneska... A nic proti tomu nemám, ale prostě mi to přijde mnohem jako něžnější, hezčí, milejší hudba, na kterou si můžu zatančit, zaspívat. A myslím si, že kdyby se mi povedlo to zase trošku rozjet, že by o to mělo zájem prostě jako... Všechny generace, že to je hudba, která se prostě líbí všem dneska. To doufám si říct, že to tak je.
Znáš někoho? Já myslím, že na plesi by to bylo úplně ideální. Jo, tak na plesi, jo. No, tak jako dobře. Po půlnoci už člověk tančí na všechno. DJ Jan Komínek, teď mám tady prostě pustí si Morou s Kladilem, to jako úplně asi ne. Ale myslím si, že kdyby jsem za sebou měl ten big band a zpíval bych to těm jako lidem, kteří jsou na tom plesu, myslím si, že by to bylo hezký. A ty jsi někde říkal, že by si chtěl do svých 30 mít svůj swingový big band? No, to jsem... Chtěl jsem ti připomenout 30 bez za rok. Jak to vypadá? Za půl roku už skoro, vlastně no. Blbě to vypadá. Samozřejmě hrozně rád bych to ještě dohnal, ale je to hrozně náročná práce. Ale zase teď budu mít trošku víc času, takže si myslím, že bych to mohl zase trošičku posunout dál. Do těch 31 bych to mohl zvládnout. A proč budeš mít víc času? No tak... Dáváš si pauzu hereckou. Budeš se věnovat své módní, ty máš módní značku, tak dneska každý mladý musí mít módní značku. Když módní značku ne, tak mě se během covidu jsem měl takový nápad, že bych si založil vlastní firmičku Johnny Chimney a vlastně jmenuje se to Johnny Chimney. Johnny Chimney a překladu Jan Komínek, že jo, vlastně. Goušek. Johnny Little Chimney. Johnny Little Chimney, yes. A teď vlastně vyrábím trika s nápisem části Prahy, odkud vlastně pocházíte, Letná, Bejby, Žižkov, Hůd, Královské, Vinohrady. Je to taková sranda, neměl jsem žádný ambice, spíš jsem si chtěl jenom něco splnit, dokázat si, že něco takového dokážu zvládnout a víc se tomu nevinu. Ano, to je ono. Jakože už nebudu nosit Brooklyn, ale budu nosit Republika Smíchov. Ne, třeba no, Monte Carlín třeba mám ještě jako v plánu dělat. Monte Carlín třeba, jako třeba no. Ale říkám, teď je to takové... Letná Bejby, no. No, Žižkovu. Je to takový projekt jako ze srandy spíš, jako než bych do toho dával. Teď vlastně se tomu moc nevěnuju. Vyrábí Johnny Chimney, jo teda? Johnny Chimney, já osobně úplně ne, ale někdo jo, tam někde v Ostravě to vyrábí, tak má skvělá firma. Aha, dobrý, ale já většinou tě teda znám, nebo znám tě i v jiný módní kolekci. takový je jednobarevnější, ale musím říct, sluší ti to. Ten vlevo, ne, vpravo. To je mimochodem Radek Bruno a to je kaskadér, který mě také učil střílet. A je to super chlapík, jeden z právě z kaskadérů, který mě právě znají i z akcí. No ale to máš na sobě za outfit. Jo, tohle, ano, to je taková, s tím chodím na nákup. Ne, tak to je samozřejmě, já chodím na střelnici a je to pro mě takový relax. Se občas jít, nemám rád násilí a myslím si, že ale každý chlap by měl umět aspoň trošičku zacházet se zbraní, kod v dnešní době, co se děje ve světě, to je jasný. No a já to ještě mám jako relax. Vystřelit si na téreč, jako někdo prostě chodí, je to taková jako, není to úplně jako sportovní střelba, ale nějaká rekreační a občas prostě nějakou tu taktiku, techniku, střílení si tak jako, no. A ty seš fanda do armády? Já hrozně moc jako fandím vojákům. Já mám pocit, že to je práce, která mě osobně dává hrozně moc smysl a hrozně moc je uznávám a cením si jich a vlastně hrozně baví historie 20. století. A ty tam máš nějakou rodinnou historii? Ano, můj pradědeček bojoval na Dukle, byl to svobodovec pod generálem Svobodou. Ano. A můj velice, velice vzdálený příbuzný byl generál Inger. Takže, a můj vlastně dědeček byl voják. A spíš teda vlastně jako byl ve vojenské kapele, ale voják. Takže po něm mám voják s trumpetou. Ale... Kdybych to neřekl, z toho jsem si generál. Vždycky hrál do pochodu. Amerického majora Jimmyho. S trumpetou. Ne, asi po něm mám i rád ten swing. A vlastně, no, že tak, no. A takže vlastně chovám vojáky k úctě a vlastně vždycky jsem tak nějak přemýšlel tím, že bych šel do armády, ale s mojí mužší váhou by mě asi nevzali, takže na sobě musím trošku zamakat a uvidíme, co bude. Kdybys nebyl hercem, tak bys... No jasně, ano. Je pravda, že jsi někdy říkal, že herectví máš rád, ale armádu miluješ? Já jako to herectví budu tak nějak sportovně. Já to jako neprožiju. Co to znamená? No tak jako, že se z toho nějak, jako z těch nezdarů i z těch jako věcí, které se povedou, si nikdy ne úplně... Nebo třeba například je to třeba tak, že vidím ty svý kolegy, jak se hrozně derou za tím, aby někde byli vidět. A já jsem začal v těch 4 letech a tak nějak jsem... No tak to už je dlouho. No, je to 25 let práce, za chvíli důchod. Pardon, sranda. Ale že chci říct, že samozřejmě tak nějak to všechno vnímám tak jako, že jo, moc... Ne, že bych si zatím nešel, ale nederu se tak jako ty ostatní. Ty neúspěchy a ty úspěchy vnímám tak nějak jako, jo, to se stane... Beru to sportovně, prostě neprožívám ty věci. Myslím si, že třeba v divadle, aby dělal člověk divadlo, musí ho milovat. Nebo takhle mi to lidi tvrdí, ale já si myslím, že to není pravda. Já si myslím, že když tomu
No já třeba, když dělám divadlo, tak já ho mám hrozně rád. Našel jsem si k němu ten obrovský vztah, k tomu natáčení, ale že bych mu úplně propadl. Ta vášeň tam prostě úplně proto není, ale myslím si, že i tak se to divadlo dá dělat nějakým způsobem přijatelně. Nebo ten film. Není nutný ho přece úplně milovat, propadnout tomu. Protože si myslím, ale když tak se to je takový mu nějaký názor, jakože prostě nějak jako, tak jako nohy na zemi a naopak jako taková ta umocněnost, kterou já hrozně moc často vnímám u těch lidí, kteří úplně jako hrozně to procitujou. A teď si z nich nechci dělat srandu. Trošku jsem si z nich srandu udělal teď, ale nemyslím to tak. Tak prostě to vnímám víc s klidem a myslím si, že mi to svědčí. Co pro mě máte rejžo? Dobře, já vám to zahraju. Pardon, jsem se zasmál hrozně. No ne, já to chápu, ale armáda, tak to by tě bavilo. A ty tomu jako dáváš dost, ne? Ty máš, takhle, ty bys byl pro povinnou vojenskou službu? Já jsem... Říkal jsi tomu vojna. Jo, ne, jasně, samozřejmě. A já jsem měl to štěstí, že jsem se právě bavil s lidma z armády, vysoce postavenýma z armády, o tom, jestli by teda vojna měla být. Protože sám jsem nevěděl, potřeboval jsem znát jejich názor a i přesto, že mi některý z nich řekli, že by vojna nemusela být, tak já si myslím, že by každý z nás měl prostě jít na ty 3 měsíce si projít nějakou základní průpravou toho, jak tu zbraň držet a už třeba jenom proto, že prostě si myslím, že bychom to zvládli. Jako dalo by se to udělat, dalo by se to zařídit, bylo by to běh na další trať, než to všechno se zařídí, ale... Říkám, doba je taková, jaká je a ta připravenost je velice důležitá. Takže to vnímám i tak nějak jako po té vlastenecké stránce. Mám vlast, chci ji bránit, mám rád svý blížný a chci umět je bránit. Takže proto já... No a ty jsi na vojně nebyl, víš. No tak to byla vojna socíku, to já bych na tu vojnu nešel, to já bych zdrhnul na západ, abych nesloužil tady tomu rudýmu zlu, který tady bylo. Ty jsi byl, Petře, na vojně? Ne, nebyl. Dělal to dobře. Co jsem si to vymyslel, už si ani nespomenu. Možná zapomnětlivost. Prostě... Něco s hlavou. Já jsem studoval tu... Když mě vyhodili z té vejšky, tak jsem ještě měl hodně potvrzení doma s razítkem, který jsem si pak doplňoval ex post s datumem, abych mohl na OVS odníst, že jsem ještě student, i když jsem už nestudoval. Takže to byl podvod. Ty jsi byl taky... Podvod. Taky takový příklad. Ale jinak vojáky mám rád taky. Já jich mám rád jako v úctě, opravdu. Vnímám to tak a takový to, jako ty jsi militantní a ty tu armádu. Opravdu ne. Ne. Já proti tím taky nic nemám. Modrou teda mám rád, knížku, ale... A ty jsi měl v dětství hodně si zhrál s vojáčkama? No jo, do teďka ne, ale... ne, ale že jsem... samozřejmě před spaním, jsem si... jako... No ne, já jsem si spíš jako už třeba od 10 hrál na vojáky, že jsem jako hrál ten airsoft s klukama dřív, jako, což je samozřejmě běháte po lese, stříte kuličkovkama, hrozná sranda a pak se to dostane k tomu, kdy fakt třeba se pohybujete v lese s klukama, který jsou z armády a už vás cvičejí tu techniku nějakou bojovou a jezdí tam nějaký jako několika denní prostě jako základní, opravdu jako kde se to probere velice jako rychle, ale nějaký jako akce, kde se člověk jako připravuje na různý věci, samozřejmě se to nedá vůbec srovnávat se zálohama nebo s aktivní jako s profesionální armádou. Já ty bys chtěl, pokud vím, vstoupit do aktivních záloh. Ano, ale já bohužel jsem byl vyhozen týden před maturitou ze školy, takže a nemám ani výuční list, takže já... A to je potřeba. No, pokud vím, tak ano. Já bych hrozně rád, ale... A to už jste ten týden nemohl vydržet? Já už jsem to nemohl vydržet. Ne, já jsem opravdu... Tak, protože tam na té škole jsem šel proti tomu nějakému vedení, což už je jako velice stará kauza, který se není třeba vracet, ale prostě jsme se tam nějak jako nepohodli. No a vyhodili mě a já jsem už prostě pak se to snažil někde dodělat na nějaký jako jiný škole, ale protože jsem měl nějakou práci, tak jsem si vždycky říkal, jako dám přednost té práci, protože k čemu já ten papír budu potřebovat. Kdybych no to bývával, na aktivní zálohy. Právě kdybych to bývával viděl, tak do těch aktivních záloh dneska jdu. Jo, takhle. Takže než si musíš dodělat maturitu? No, aspoň ten výuční list, no. Jako, že by ses vyučil na herce? A já nevím, někde bych si to dodělal, prostě měl tu maturitu, samozřejmě by to bylo nejlepší jako varianta, no, samozřejmě. Prosím tě, vysněná role? Ty prý máš na rozdíl od většiny herců. Vysněnou roli? Mám. Mě se vždycky hrozně líbil Tmavomodrý svět. Hrozně se mi to líbilo, to film o našich pilotech RAF. Ani jsem nečekal, že bys řekl prince. Jo, přesně, no prince, ano. Ne, to ne, ale někteří třeba mají vysněnýho prince. Ano, u tebe bych právě čekal něco v zeleném suknu. Ano, takže přesně tak, třeba nějakýho barikádníka bych si hrozně rád zahrál, který padl na barikádě, prostě květnový povstání, konečná. Ale konečná, všechno to.
Ne, ale samozřejmě jako... Ty bys chtěl padnout před kamerama? Ne, samozřejmě sranda. Legionáře... Větnu? Ne, já bych si chtěl zahrát... Ty bys jako nebyl naštvaný, že se nedožil konce války? Já hraju samýho alchymistu, já nemám nic, já všechno přijímám s pokorou a jsem za to velice rád. Ale kdyby se mi časem dostala nějaká role nějakého jako kluka, který něco válečního, nějaká role, něco, kde se jako nějaká akce trošičku, já mě se to hrozně vyhýbá. Jo, já jsem jako opravdu, když tady přišli mi anatomii těla, tak samozřejmě jako... A zase na druhou stranu voják, když jsi byl skvělej, do tebe se hned tak netrefí. No to je fajn, bych to protančil. Ale, takže tak, no. Jo, předpokládám, že když se ti zdá o něčem, tak jsou to asi jako nějaké akce v zákopech, ne? Ano, přesně to. Jako je to brutální, ale vlastně jako odmala se mi zdá takový jako jeden sen. Jako válečný. Opravdu si nedělám srandu. A tím už to uzavřem. A opravdu se mi zdá jeden sen, kdy, já nevím, jestli to vůbec můžu říkat, protože to je dost brutální asi, takže to radši necháme být. Jako. Co, vyčekáme, až to řekneš. Dobře, tak jo. Zdá se mi sen, že jsem v zákopu. A teď prostě teda lítá všechno tam hřmí. Řekl bych první světová válka. A teď najednou zapíská na píšťalku, já vybíhám z toho zákopu a teď už jsme samozřejmě s těma bajonetama, běžíme, teď se o mě budete všichni myslet, že jsem byl magor. Asi jsem hroznej. Běžím s tou puškou, s tím bajonetem a najednou někoho teda tím bajonetem jako zabiju, pak někoho dalšího, pro boha, a pak jí dostanu, padnu do nějakého kráteru po výbuchu a tím ten sen pro mě končí. A to vlastně tohle se mi... opakuje tady ten sen jako dlouhá vlastně od dětství do teď. Se mi to tak jako vždycky nějak jako vrátí tenhle sen. A je to jako, ale jinak se mi zdá hezký sny docela. Víš, že říkala Dana, že ta vaše generace má kromě těch problémy i tu výhody, že můžou chodit těm psychologům, psychanalytikům. Není tady náhodou nějaký, já si opak potřebuju, že bych si rovnou šel popovídat. Neskoušel jsi nic takového? Zkoušel jsem, ale asi o snech jsem se úplně nebavil. Neřešil jsi jako s někým jako minulé životy, kde se bere sen 20 jo, let? Jo, řešili jsme. Fakt? Jo, dokonce jsem jako už byl u někoho takového a já se tomu nebráním, já jsem otevřený člověk. I o tomhle se rád popovídám. A prý nejsem vůbec odsud, takže je to tak, že... Pardon. Prý jsem ze světa... úplně jako jinýho, no. To my víme. Mě totiž spoustu lidí říkalo, že jsem jako stará duše, která si to tady prostě jako odžila už a už jsem jako tady na tom světě tisíce let. A teď jsem přišel k odborníkovi, nějakému odborníkovi, který na teda... Duše. Který se mě posadil a 4 hodiny se mnou povídala a vlastně mi řekli, že moje duše vlastně není vůbec odsud z tohle světa, že jsou úplně jiný dimenze. A že vlastně jako je ze světa, kde je vlastně jako hodně lásky a to utrpení, který, což mi vlastně úplně jakoby nekoresponduje s tím blbým snem, ale že vlastně jako tam to utrpení prostě jako není a tak, no. Takže tohle mi to řekne. Ale já tomu nějak jako nepropadám tady těm jako věcím, který mi jako řekli, no. Ale, no, jenom jako, že jo, byl jsem u někoho. No to je hezký. Mimochodem, když... Zabralo to. Já mám ještě v jedné uniformě. Ano. A ty jsi byl velkým podporovatelem, tehdy ještě pouze, no, logicky ano. Generála Pavla. To je ten To je ten Sokol. Ano, ten Sokol s tím pérkem. Takže i Sokol? Ano, i Sokol. I když teda v dnešní době to nejsem tak aktivním Sokolem. A jsem hrozně rád, že jste mi sem nepřinesli hrazdu třeba, protože bych se na ní dneska zabil. Ale jednu dobu jsem opravdu chodil do Sokola. Už jako menší jsem byl v Sokole a vlastně pak během těch voleb já jsem měl tu možnost, tu šanci být trošičku blíž našemu panu prezidentovi během kampaně, protože jsem se znal s někým z jeho kampaně a oni mě oslovili, jestli se s panem prezidentem, dneska už panem prezidentem nechci setkat, takže jsme se nějakým způsobem, vlastně jako troufám se říct, že s pokorou říkám, že jsme si jako sedli nejenom s týmem, ale i s panem prezidentem a že jsme spolu, dejme tomu 2 roky, rok a půl, komunikovali a já je podporoval a jezdil jsem vlastně s nima na nějaký jako meetingy a místa a vlastně dost jsem komunikoval hlavně tedy s mladými lidmi, protože co já můžu předat, jo, tam někomu prostě jako, yes. Jo, já jsem nohama na zemi, takže když tam pan prezident třeba byl s mladými lidmi, tak já jsem přišel a řekl jsem, dámy a pánové, právě přichází pan generál, nebojte se ho zeptat na nějaký otázky a vlastně jsem byl takovým jako moderátorem, překladačem. No. Google překladač. Ale musím říct, ty uniformy vám sluší? Děkujeme. No. Mimochodem, to není uniforma, to, co mám já, to je sokolský kroj. No tak, já jsem si prošel výcvikem sokolské stráže. Vlastně
Takhle, pozval jsem se jako herce původně, omlouvám se, že se mi to vymklo. Ale ono se to vrací, ono právě to jsem hrozně... Co, ty Sokolov? Ano, skutečně. Ta sokolská obec má čím dál tím víc lidí, čím dál tím víc mladých lidí se tam hlásí. A dokonce i takovýto kroj, který já mám na sobě, nosí čím dál tím víc lidí. A myslím si, že to je jako super. Já si myslím, že v tom, jako, jo, nevím, je to dobrý směr. Mimochodem, dají se na to balit holky? Já si myslím, že já jsem nad tím vlastně také nepřemýšlel. Tyjo. A myslím, no ne, tak říká se, že ženy mají rádi uniformy, no, takhle, já vím, že ty máš kroj. Líbí se vám to, dámy? Vidím tady, ne, kdo to řekl. Já myslím, že to není úplně špatný, ne, co? Hlavně si myslím, že ono jde o to, že ta celá ta organizace je... ono totiž z té barové kultury, v tom světě, ve kterém jsem byl, nebo ve kterém jsem, v tom divadelním světě a v tom filmovém světě, tak ten svět toho Sokola je úplně jiný a já jsem to potřeboval, tu změnu úplnou. Ten režim a trošku ten sport a tak. Já jsem se ptal na ty dívky, protože ty máš poměrně... konkrétní požadavky na ideální dívku. Musí mít ráda lidi a historii. Musí mít morální zásady a lásku ke své vlasti. Musí smýšlet humanitně, být demokratkou a svobodným člověkem. Chtěl jsem se ptat, máš přítelkyni? Ano. Je to... Nebo už nějaká splnila všechna kritéria? Já jsem chtěl říct, že ještě k tomu nějaký jako přibyly nějaký kritéria, ale... Neříkej, že se ti tam dostal třeba i vzhled. Ne, samozřejmě, já vím, že to není úplně takhle. To jsou pro mě úplně základní věci, které prostě, když ten člověk nesplňuje, tak pro mě to je vůbec jako celkově na to. Koukám tak, že když ten člověk nemá v sobě nějaký jako morální hodnoty, nějaký postoj k tomu našemu bytí tady v této zemi, tak ho buď nějakým... Já říkám, nemám člověku co předat, nechci být nějaký chytroprd, ale prostě když ten... Omlouvám se za ten výraz, ale když ten člověk... To by Sokol neřekl. To by Sokol neřekl. Tak si dej 20. Ale jsem chtěl říct, že když ten člověk, který, je to jedno, jestli je to slečna, nebo kluk, nebo holka, nebo kluk, tak si říct, že pokud ten člověk nemá nějaký morální zásady a nestaví se k vlastně nějakým způsobem nepřijatelně, tak ten člověk do života asi pro mě úplně není. A jo, jenom jako, že jsem velice často svědkem toho, že lidi prostě ten vztah v té společnosti nemají skoro žádný a to je pro mě věc, která mě velice odpuzuje a mnohdy, no, takže tak. Chápu, takže brunetka, blondýnka není podstatné, ale musí krásná, být vlastenka. Jsi krásná, ale jestli ti je úplně jedno, až ta společnost, tak je mi to, jak je mi líto, jako, asi tak, no. Takže musí to být vlastenka jinak? No, vlastenka, no, asi vlastně jo, no. Ono to vlastenectví je takový, že vlastně člověk si pod tím představí, ještě v dnešní době, kdy máme prostě těch 9%, nebo kolik to je těch 10% mávačů s vlajkama, který prostě jsou na Václaváku a hrozně tak ono. Říkám, pro mě je vlastenec ten, který smýšlí, nebo Čech a vlastenec ten, který smýšlí demokraticky, je to humanista, je to člověk, který, a to je prostě velice jednoduché principy. Já ti rozumím. Pokud se podle toho neřídí, tak... Tak mají ty holky smůlu prostě. No. Já se tě nebudu ptát teda, jestli máš přítelkyni, přeju ti hodně štěstí při jejím hledání, ať dlouho nejseš tam. Takže no, děkuji, jsi hodnej. Děkuji ti. Jankovi.